Podvůrčí jsou 5 schodů. Ale jak mu máš? Poraď mi něco jednoduchého. Na bruslích jo, a na kole ne. Jdeš na kole taky. Strčím takhle pravou takhle přes rém, nohu, a tuhle s tou, co máš tady, takhle, nevím, když to kopně, a on se tě protočí. No víš co, na to kolo ono se dírám také protočí. Ono se to zabrzdí. Můžeš udělat drobná rovnováha na to. Dělám nic jiného. Tady jednu takhle. No, a druhou jde. Druhou kopneš do toho kola, aby se to protočilo. Takhle. Ale nevím, Když budu mít nohu tady a kopnu, tak musím hned to zase zvednout. Ne, to půjde takhle. Já volám to bez tady, Když si tam ale ne, když jedme. Já vůbec nevím, co na tom dělat, ale... Dej tam tu nohu. protočit to kolo. Tak, ještě, že to tam máme všechno. Tak takhle to mělo vypadat. Ty vole. Dobrý. Jsem rychle k zemi.